Co nového a skandálního přinesl v uplynulých dnech svět slavných tváří? Na to vám spolehlivě odpoví pořad paparaci. Jsem Lucie Šprinclová a přeji vám dobrý večer. Křty knížek jsou vždy významnou společenskou událostí. Když se ale na jednom sejdou hned tři životní partnerky jednoho muže, je na nich i docela veselo. Dominika Mesárošová je zpátky z džerby, kde učila slečny, jak se stát modelkou a jak se pohybovat ve světě showbiznisu. No a vydáme, které se to letos nestihly, nezoufejte. Příští rok se koná jubilejní desátý ročník. Dávné tajemství Terezy Brodské a tajná láska dcerky Jitky Čvančerové. Nejen to vypátrali paparaci fotografové časopisu Sedmička. Herečka Eva Holubová je energická dáma, která má neustále hlavu plnou plánů. I ona ale musela kvůli zdravotním problémům přibrzdit. Teď už je ale zase fit a s úsměvem se opět vrhá do společenského života. I dnes pro vás máme další várku toho, co na sebe celebrity sami prozradili na Facebookích a Instagramech. Hvězdy televize Barandov se nezastaví. Michal Novotný opustil pohodlné křeslo pořadu Vtip za stovku a vrhl se do muzikálu Mefisto. Abyť tentokrát nevyprávil vtipy, svůj pověstný smysl pro humor uplatňuje i tady. Tereza Brocká pod naším drobnohledem po druhé. Tentokrát očima módní expertky časopisu Sedmička. Zvolila vhodný outfit a jak na tom byly další známé tváře, třeba Eva Burešová. Na to se teď podívejte. Andrea Kalivodová se na konci ledna stane maminkou. Jak operní pěvkyně připravuje na sourozeneckou roli svého prvorozeného syna? My v paparaci víme i to, jaká mají s manželem pro miminko vybraná jména. Daniela Peštová bez make-upu a Tereza Vojtková ve společnosti překvapivě v doprovodu Jakuba Maliny. Nejen to jsou nejnovější úlovky paparaci fotografů časopisu Sedmička. Paparaci vám ještě ukážeme, že Jaroslav Dušek si zkrátka dělá, co chce. Bez ohledu na lidi, bez ohledu na přírodu. Ode mě už je to vše. Přeji pěkný večer z televizí Barandov.